Vážená paní starostko, jsem velmi oceněná, že jsem se mohla připojit k této iniciativě jako architekt, který se aktivně podílí na projektování a kulturně společenském dění v Praze a napsat dopis, který by vám mohl pomoci získat více informací od uživatelů a obyvatelů vašeho města, kteří mají i určitý odborný vhled. Pevně věřím, že si najdete čas a budete věnovat pozornost všem dopisům, které jsme vám s kolegy napsali. Nejprve si dovolím na začátek trochu idealismu a pozitivismu. Myslím, že žít v bezpečném, dobře fungujícím městě, které nadmíru neškodí lidskému zdraví a člověk může být hrdý, že je jeho občanem, jsou běžné základní potřeby a přání člověka žijící v jakémkoliv sídle. Tyto věci jsou nad politickými či ekonomickými preferencemi a tak dále. Proto si myslím, že i primátor v takovém městě chce žít, obzvlášť pokud ho spravuje. To ale platí za předpokladu, že má k městu skvělý vztah a pocit sounáležitosti. Současné vedení Prahy bohužel staví na pasivitě větší části občanů. Tato neaktivnost se občas zmírňuje, pokud nastane zásadnější problém dopravního, společenského či kulturního nebo jiného charakteru. V této chvíli se jiná část obyvatel vždy zmobilizuje a projeví svůj názor. V běžném chodu však radnice města jinak nebude žádnou novodobou identitu Prahy jako významné středoevropské metropole na počátku 21. století. To, co stále táhne návštěvníky do Prahy, je její historické dědictví a nikoli jakákoliv moderní progresivní image nebo vize. S obyvateli je to pak ještě trochu složitější. Pokud přímo nepatří mezi rodilé Pražany, pak je metropole táhne především pracovním trhem a mírou finančních odměn. To mi připadá v roce 2018 trochu málo. Pozice primátora by měl naplňovat pravou podstatu lídra, který hledí do budoucnosti, stará se o udržitelnost a progresy. Hned z několika faktů mám pocit, že se tento předpoklad nedaří nijak výrazně plnit. Nejprve bych ráda zmínila bytovou politiku města. Ta je dnes nastavená zoufalým způsobem. Například mladá rodina, která je tvořena třeba vědeckými či akademickými pracovníky, má jen velmi malou omezenou možnost dosáhnout na vlastní bydlení. Zároveň nejen nemovitosti, ale i nájmy v Praze jsou dnes stále enormně vysoké. Tím se také otevírá dlouhodobější otázka skladby obyvatel ve městě. Pokud kvůli finanční nedostupnosti mladá rodina se raději odstěhuje za hranice Prahy, tak město využívá jen jako zdroj práce, vzdělání a už ne jako občan 24/7, kterého zajímají i jiné aktivity a jejich kvalita a dostupnost. Takový životní styl bývá i často spojený s nutností osobní automobilové dopravy a tím i její nárůst ve městě. S tím samozřejmě souvisí i kvalita ovzduší. Ideálně je budovat město pro co nejpestřejší populaci, která se bude cítit jako občan města a ne jako obyvatel nebo návštěvník. Občan na rozdíl od obyvatele se účastní dění v obci a je i vědom odpovědnosti za svůj názor a činy. Jako další bod bych chtěl shrnout, smutně konstatovat, že mi přijde nesystémové a naprosto tragické, když město sabotuje záměry a vize, které objednalo a nechalo vypracovat třeba konkrétně projekt humanizace magistrály od renovovaných Gel Architects nebo pozastavení regenerace Malostranského náměstí. Radnice musí pro architekty a městské plánovače fungovat jako spolehlivý a čitelný partner a ne jako nevyzpytatelná instituce, která mění strategie a nechává město stagnovat. Zároveň vidím velkou absenci situací, kdy se zkouší nový provoz lokality nebo jiná změna urbánního charakteru a následně se pak vyhodnotí výhody a nevýhody a dle nich se pak přistoupí k nějaké změně. V Praze se raději skoro nic neskouší. Jako pozitivní příklad mohu poukázat na vypínání světelné signalizace v okolí Strossmayerova náměstí ve večerních hodinách. Chodci i řidiči si již na tu situaci zvykli a chovají se ohleduplněji. Do budoucna by bylo skvělé zkoušet dočasné změny i ve větším měřítku. Tato taktika se běžně používá ve vyspělých západních zemích. Nakonec bych apelovala na město, aby bylo obecně kritičtější k developerské výstavbě i stavebním zásahům velkého měřítka. Jejich problém netkví jen v jejich často průměrné architektuře, ale i vztahu k okolnímu veřejnému prostranství, které mohou svým tvarem a umístěním znehodnotit a nastavit tak špatné fungování. S těmito objekty, ale i například úpravu Václavského náměstí, souvisí problematika neuměrně dlouhé doby úřední řízení a schvalování. To se pak jednoduše stane, že v době začátku výstavby je již projekt zastaralý.
To je jeden z důvodů, proč Praha úplně zmizela z mapy světové architektury. Nakonec bych motivačně chtěla úplně použít část sloganu z politické kampaně Jana Gnára z Islandu. Chceme to nejlepší, i když zatím nejsme to nejlepší a česká nátura obecně není moc ambiciozní ve své podstatě, tak buďme kreční a nebojme se chtít to nejlepší.